Dobrý večer, milí návštěvníci, máme radost, že vás tady tolik a budete mít taky možnost uvidět dnes poprvé nejenom Demijohn, který je u nás dnes už po sedmé a přijel ze Strážnice, a mnozí z vás právě kvůli Demijohnu na tento čaj o páté chodíte pravidelně. A dneska máme novinku, dneska jako první vystoupí děti z české školy, z folklorního kroužku Mariánka, a teď dnes tady vítám poprvé. Moc se na ně všichni těšíme a moc se taky těšíme, že ten Demijohn vždycky přiveze jaro a od zítřka už ho tu máme slíbené opravdu. Takže vítám vás všechny a vítám děti z Mariánky. Thank you.
ze Strážnice, tak mi to věříte, že jo? O tom větší je opravdu záslužná práce Martiny Cákové, která ten folklorní kroužek vede. Má v něm již 50 dětí, tuším, od předškolního věku až do 4. třídy. A využijí hned té příležitosti, že vám oznamují, že příští čtvrtek v 16 hodin ve velkém sále, v divadelním sále tedy, bude velké vystoupení právě Mariánky všech stupňů, od těch nejmenších až po ty největší. Kdo máte čas a chuť, přijďte se podívat, určitě se potěšíte, já jsem se dívala takhle, všichni jste se usmívali, je to pohlazení na ruši. A já děkuji Martině a děkuji Radce, která je taneční pedagožka, která to s dětmi všechno takhle krásně nacvičila. 16 hodin. Ve čtvrtek 23. března 16 hodin v divadelním sále, tam, kde se hraje na divadlo, tak tam bude i vystoupení Mariánky. Bude to trvat asi hodinu a půl, tuším. Bude tam taky potom bufet, možnost si popovídat a potěšit se. Takže děti, moc vám děkuji. Jo, mám pro vás malou sladkou odměnu. Předám Martině. A pro Martinu máme tady růžičku. Děkujeme, že jste mezi námi.